Dobrý den, jmenuji se Honza Krejbich, v Liberci dělám makléře a chtěl bych vám ukázat dům, který nabízím k prodeji. Pojďte se podívat rovnitř. Dům se nachází v Liberci ve Vratislavicích a jsou tři věci, které ho jasně definují. Je to absolutní soukromí, klid a design. Dispozice domu je 4+ KK na 120 m2. K tomu je dvougaráž, kam se úplně pohodlně vejdou dvě velká auta. V domě se nachází kuchyňská linka vyhotovená na míru, ve které jsou na standardní spotřebiče Bosch a je na ní super, že pokud tady vaříte, tak jste ve spojení s rodinou, protože kuchyňský kout je s obývákem spojený. Obývací pokoj je orientován na jižní stranu, což znamená, že tady budete mít pořád slunce a můžete z něj přímo na terasu. Každou ženu určitě potěší tato prostorná šatna, kterou můžete klidně změnit na pracovnu nebo na dětský pokoj. A dále tu je dětský pokoj a ložnice, která je skvěle prosvětlená a je z ní vstup na terasu a do bazénu. Za mě osobně je nejhezčí částí tohoto domu koupelna. Ostatně posuďte sami. Ideální pro pár a nebo pro rodinu s malým dítětem. Pokud vás zaujal a líbí se vám, neváhejte mě kontaktovat a půjdeme se sem podívat.